Ahoj a vítej u Doktor V, tvé budoucí kosmetiky pro dlouhověkost. Kde vlastně spočívá problém s kosmetikou? Na trhu jsou miliardy produktů, ale většina, 95% přípravků na péči o pleť, působí opravdu jen na povrchu. Ty ale chceš dlouhověkost, co znamená dlouhovětost. Chceš ovlivnit svou budoucnost? Chceš být krásná déle, zůstat mladá déle a mít déle pevnější pleť? A právě proto jsme si dali za cíl tyto produkty pro tebe navrhnout. Běžná péče o pleť je zaměřená na symptomy, je symptomatická. A právě tento problém jsme se snažili vyřešit. Na levé straně je běžná kosmetika nebo péče o pleť. Vždycky říkám, že existují pečující produkty a spousta pečujících řad, ale jen málo řad s účinnými látkami je tak dobrých jako ta naše. Obvykle jsou produkty zaměřené na symptomy. To znamená, že jde o to vyhladit vrásky, vyhladit linky, ale nikdy nejde o celou příčinu, kterou je třeba řešit. Nebo třeba sérum, které podporuje pouze hydrataci. Všechno je vždy zaměřené jen na jednu věc. Jsou to naprosto běžné standardní složky, často jsou tam i látky, které by se už v běžné nebo moderní kosmetice do produktů vůbec neměly dávat. A největší problém je samozřejmě v tom, že nemají žádnou buněčnou hloubku. To znamená, že účinné látky vůbec nepronikají do pokožky a nedostanou se tam, kam by vlastně měly. U Doktor V je to ale úplně jinak. Máme přístup k buněční kosmetice a dlouhověkosti, který funguje jinak. Chceme podpořit buňku a jak Dominik vždycky říká, kůže je vlastně největší orgán a my chceme tento orgán podpořit energií, regenerací a to je samozřejmě něco úplně jiného. A tady my se zaměřujeme přímo na obnovu buněk a chceme zpomalit proces stárnutí buněk. Jak to děláme? S pomocí dvou opravdu důležitých účinných látek, a to konkrétně NM, N a DHM. Tyto látky zvyšují mitochondriální buněčnou energii a účinně chrání před oxidačním stresem. Co to znamená česky? DHM zpomaluje, a na to existují i studie, stárnutí buněk a NMN dodává buňce neuvěřitelnou energii, takže chce zůstat déle mladá. A dalším bombastickým účinným prvkem, který u nás najdete, je fisetin. A fisetin je senolibikum. Teď si asi každý říká, co to je. Já jsem to na začátku taky nevěděl, ale senolitikum je v podstatě určené k tomu, aby odbourávalo stárnoucí buňky a vlastně je odstraňovalo. To znamená, že chceš mít jen zdravé buňky, nechceš žádné staré, poškozené buňky. A právě to dělá fisetin, respektive toto senolitikum. Vědecká dokonalost je pro nás stejně tím nejvyšším cílem. Firmu jsem založil společně s Dominikem, ale k tomu se hned dostanu. Chceme mít opravdu čistý beauty standard a samozřejmě do této pleťové kosmetiky vnést jeho lékařské a vědecké znalosti, kdy u nás uvidíte první úspěchy. A to už dneska můžeme opravdu s čistým svědomím říct, že je to neuvěřitelně brzy. Dneska jsem zase dostal fotku srovnání po 7 dnech. Člověk by tomu upřímně nevěřil a zákaznice tomu také nemohla uvěřit, jak výrazně se její pleť za tak krátkou dobu zlepšila. Peptidové Pavel sérum obsahuje argirilin, stejně jako naše denní krémy a už během prvních dnů jsou díky tomuto argirilinu opravdu vidět rozdíly. Je to peptid, který ti v podstatě trochu vyhladí vrásky. Optimalizace buněční funkce, to přece chceš? Chceš opravdu energickou, energií nabitou buňku. A dá se říct, že přibližně po 6 týdnech jsou díky NNN měřitelné účinky na 3 buněčné kompetence. A to nejúžasnější je samozřejmě tato epigenetická zlepšení díky DHM, která jsou podle studií prokazatelně měřitelná asi po 3 měsících. Epigenetika je opravdu něco velmi zajímavého. A totiž můžeš ovlivnit 80% svého bytí, svého stárnutí nebo svého zdraví sám a jen 20% je v podstatě genetických. To znamená, že když svou pokožku ošetřuješ nebo podporuješ těmi správnými produkty, máš možnost stárnout o 80% pomaleji nebo lépe, obrazně řečeno. My samozřejmě sázíme na udržitelně zdravou a krásnou pokožku. A to je také naprosto jasné. Naše hlavní krédo je v podstatě zdravá pokožka je krásná pokožka. Nechceme nic dodatečně maskovat, nechceme být anti-aging, ale chceme udržet buňky co nejdéle zdravé, aby pokožka zůstala co nejdéle krásná.
Co je ale samozřejmě vždy potřeba říct, s jednorázovým použitím nemůžu očekávat žádné přehnané výsledky. Samozřejmě je výhodou, když používáš celou řadu, protože je perfektně sladěná a navíc si zajistíš každodenní použití ráno i večer. Tak, teď se dostávám k NN-Men. To je můj první kamarád, tedy první účinná látka, kterou vám chci krátce představit. Nejde mi o to, abych vám teď vyprávěla něco velkého o této účinné látce. Chci vám jen ukázat, co dokáže. Vlevo vidíte lehce zarudlou pokožku, možná dokonce směřující k růžovce. Na pravé straně po použití produktů Dr. V je pokožka naprosto krásná, hladká a vyhlazená. Tu dámu znám velmi dobře a je opravdu nadšenou partnerkou u Dr. V, protože dříve chodila jednou měsíčně ke kosmetičce, která ní vždy předepisovala skvělé kosmetické produkty. Ale díky Dr. V má teď, jak sama s láskou říká, úplně jinou architekturu pleti a mnohem krásnější vzhled pokožky. A tyto účinky naštěstí nemá jen Anet, ale opravdu je vidíme téměř plošně. Tady je další příklad od jedné Francouzsky. Vlevo jsou jasně viditelné vrásky a také mnoho pigmentových skvrn. Vpravo, myslím, že to byla opravdu velmi krátká doba, myslím, že to byl jen 1 měsíc, bylo u ní jasně vidět masivní zlepšení pleti. Co je tady důležité, NMN je v podstatě prekurzorem NAD+, a hladina NAD+ je vlastně taková fontána mládí, jak to říct, enzym mládí, a tato hladina začíná klesat už ve 25 letech. To znamená, že pomocí NMN můžeš hladinu NAD+ podpořit, takže tvoje pleť zůstane déle mladá. Peptidy jsou teď všude skloňované a argirelin je například jedním z těchto peptidů, které jsme do našich produktů zakomponovali, ale také Matrixyl 3000. Ale nezáleží na tom, jak se jmenují, jde přece o to, aby byl vidět nějaký efekt. A tohle je například moje velmi milá kolegyně a tady je jasně vidět mnohem vyhlazenější pleť. Tehdy jsme, myslím, pořídili fotku po 2 měsících. Argirelin a Matrixyl 3000 podporují produkci kolagenu a díky tomu naše produkty skutečně prokazatelně zajišťují lepší pleť. Také oční okolí, které je prostě mnohem lepší. To je prostě úplně jasně vidět. Dává prostě obrovský smysl používat naše produkty, protože pleť je díky nim mnohem lepší. Jsem přece sama tím nejlepším příkladem. Naše produkty používám určitě už 1,5 roku, pravděpodobně i díky celé té testovací fázi, a moje pleť nedávno mě oslovila známá, která se teď také stala partnerkou a řekla, že se chce stát partnerkou, protože nemůže uvěřit, jak moc se moje pleť zlepšila. A prostě naprosto věří našim produktům, když vidí, jak mnohem mladší například vypadám. Tak a tím se už dostáváme k 3. slajdu o účinných látkách. A tady je také úplně jasně vidět vlevo poškozené kožní buňky, pigmentové skvrny a nepravidelná pleť. Zatímco vpravo je pleť mnohem lepší, s pevnější kožní bariérou. A právě na tom je vidět, co naše produkty skutečně dokážou. A tady je naprosto jasné, že právě DHM a Fisetin se starají o odstraňování starých poškozených buněk a z DHM vlastně posiluješ buňku tak, že pleť působí mladším dojmem. A i tady, Regina má taky úplně šílený příběh. Měla opravdu hodně pigmentových skvrn a jak vidíte, na pravé straně jsou tyto skvrny téměř pryč. A to je, jak sama říkala, teď je z ní nadšená zákaznice i partnerka, protože sama přiznala, že by nikdy nevěřila, že kosmetika na pleť může něco takového dokázat. Přesně tak. A kdo vlastně jsem? Jmenuji se Kristýna a patřím k zakladatelskému týmu, nebo jsem součástí zakladatelského týmu společně s Dominikem. Jsem vizionářská podnikatelka ve 4. generaci. Společně s mým bratrem vedeme 4 firmy, z nichž 3 jsme za posledních 7 let nově založili. Ale už 89 let jsme hrdě součástí šperkařského odvětví, odkud pocházíme. Ale jsme velmi otevření novým věcem, jsme velmi motivovaní a hledáme nové cesty a nové modely, kde bychom se mohli uplatnit. A Dr. V je vlastně kosmetika spojená se sociálním prodejem, což jsou obě mé naprosto srdeční záležitosti. Kosmetiku jsem vlastně chtěla dělat vždycky. Už jsem pracovala u L'Oréal, u Johnson & Johnson. Tam byly začátky mé kariéry a kosmetika je mi opravdu velmi blízká. A v kombinaci se sociálním prodejem je to prostě dokonalé spojení, protože jsou to produkty, které jednoduše přesvědčí.
Ještě jsem doteď neměla jediného zákazníka, který by mi řekl, že jsou ty produkty špatné. Naopak máš vlastně jen nadšené zákazníky a to dělá celý ten produkt tak strašně zajímavým. A kdo nám vlastně tyto úžasné produkty přinesl? To je Dominik. A tady se opravdu potkává medicína a podnikání, protože Dominik je neuvěřitelně vizionářská duše a vlastně je Dominik odborný lékař pro estetickou chirurgii. Ale to, co ho opravdu dělá výjimečným, je jeho neuvěřitelné zázemí v oblasti dlouhověkosti a expertní znalosti o čase. Vždycky říkám, že Dominik prostě žije o 10 let v budoucnosti. Před 10 lety napsal bestseller podle Spiegelu o tom, že stárnutí je léčitelné. A tehdy to bylo pro mnoho lidí opravdu matoucí a všichni byli takoví, co to vlastně říká. Dlouhověkost tehdy v Evropě vůbec nebyla tématem. A teď, o 10 let později, je třeba upřímně přiznat, že se všechno točí jen kolem tohoto tématu a Dominik byl už před 10 lety úplně vepředu. Na všech univerzitách, kde by dnes měl být každý lékař nebo vědec. Byl na Harvardu, dělal výzkum na Stanfordu a také na Cornellově univerzitě. Takže opravdu velmi, velmi působivé zázemí, které jen těžko najde konkurenci. A to je taky důvod, proč vždycky s láskou říkám, že u Doktorv nikdy nebudeme mít problémy s produkty, protože Dominik má v hlavě produktovou pipeline, která je nekonečně dlouhá a hlavně je vždycky napřed před svou dobou. To znamená, že budeme mít vždy produkty, které jsou prostě napřed před ostatními. A ta klíčová formule, respektive hlavní recept, který Dominik také vynalezl, jsou právě tyto 3 buněčné kompetence a podle nich je navržen každý produkt. To znamená, že u nás jde vždy o obnovu buněk, produkci energie v buňkách a detoxikaci buněk. A tak všechny produkty zasahují minimálně do jedné z těchto buněčných kompetencí. A samozřejmě chceme, aby se buňky regenerovaly a tím pádem obnovovaly, což samozřejmě zlepšuje strukturu pokožky a snižuje projevy stárnutí pleti. Pak samozřejmě produkce energie. Chceš, aby mitochondrie produkovaly energii a aby vznikla opravdu vitální, odolná pokožka. A samozřejmě detoxikace. Chceš samozřejmě podpořit všechny procesy, které chrání pokožku před vlivy prostředí a zároveň ji detoxikují. Jak vypadá naše produktová řada? Rozhodli jsme se, že teď půjdeme proti trendu korejské kosmetiky a takzvaný glass skin, kde se vrství 37 vrstev na sebe a zavádíme opačný směr. Tenhle trend už vlastně přichází i z Japonska. Návrat k úplně normální kosmetické rutině, kterou může dělat každý den, ať už muž nebo žena, na tom vůbec nezáleží. A proto u nás ráno najdete čisticí gel, potom toner, sérum s vitamínem C nebo Peptide Power sérum, následuje denní krém a sundrops a večer pak noční krém a oční krém. To znamená, jak vidíte, je to celé velmi přehledné a dole je také přesně vidět, na jaké buněčné kompetence naše produkty cílí. Všechno je samozřejmě perfektně sladěné. To znamená, pokud opravdu chcete získat plnou dávku účinných látek, dává samozřejmě smysl přejít rovnou na všechny naše produkty. Nejlepších výsledků dosahujeme nebo vidíme nejlepší efekty, když lidé opravdu používají celou naši řadu. A právě proto to dává naprostý smysl, protože si můžeš udělat fotku před a po a 100% zaznamenáš skvělou pozitivní změnu. Jaké jsou naše hodnoty? A to pro mě bylo obzvlášť důležité. Chci být čistý, chci být veganský a chci být vyrobený v Německu. To znamená, že všechny naše produkty jsou vyráběny v Německu. Na to jsem obzvlášť hrdý. Jsme úplně čistí. To znamená, že v našich produktech není nic, co by bylo jakkoliv škodlivé. Jsme vegani, jsme cruelty free, neobsahujeme parabeny, silikony a nepoužíváme mikroplasty. Neděláme žádné kompromisy v účinnosti ani v odpovědnosti a navíc nabízíme velmi rozumnou cenu za tento typ produktů. Dominik vždycky říká, že kdybychom naše produkty prodávali v běžných obchodech, stály by minimálně 3x až 4x tolik. To znamená, že u nás opravdu dostanete neuvěřitelně skvělý produkt za naprosto rozumnou cenu. A proč je právě teď ten nejlepší okamžik začít? Myslím, že to je úplně jednoduché. Myslím, že kdo ještě neslyšel slovo longevity, tak ho dnes určitě slyšel. Ale je to na každém kroku, je to všude a dnes už je to 60 miliardový globální trh s anti-agingem, který roste o 8% ročně. To znamená, že je to opravdu rostoucí segment. Je to prostě megatrend. Je to megatrend roku a jde o to přinést vědu do kosmetiky. A v tom jsme opravdu úplně vepředu. Proč právě teď Doktor V?
protože si naše produkty zamiluješ. A když si naše produkty zamiluješ, budeš je automaticky doporučovat dál. A za toto doporučení ti zaplatíme provizi mezi 20 a 35%. Nejen při prvním nákupu, ale i při každém dalším opakovaném nákupu. Obrovskou výhodou u nás je, že máme momentálně 50% míru opakovaných nákupů. To znamená, že je to šílené, jsme na trhu úplně noví a obvykle je v beauty branži míra opakovaných nákupů 27%. To znamená, že jsme už teď výrazně nad tímto průměrem. A protože naštěstí nejen my sami si myslíme, že jsme skvělí a milujeme naše produkty, podařilo se nám přesvědčit i spoustu redakcí, a to bez jakýchkoliv nákladů z naší strany. A bylo opravdu hodně redakčních článků o Dominikovi a našich produktech, o dlouhověkosti, o budoucnosti pleťové kosmetiky, v Elle, v InStyle, v Brigitte, v Gala. Opravdu jsme byli téměř v každých velkých novinách. Dominik má téměř každý měsíc příspěvek ve Vogue o nějakém zajímavém novém tématu. To znamená, že je vidět, že jsme v tomto tématu opravdu velmi dobře zakořenění. A nejen my věříme v naše produkty, ale také velké beauty redakce. A to je ode mě vše. A pamatuj, tvoje pleť, tvůj čas, tvůj biznis. U nás se můžeš stát partnerem opravdu jednoduše a samozřejmě bychom byli rádi, kdyby si s námi tuto cestu absolvoval.